došlo tedy k tomu prolomení té nepříjemné statistiky až dosud a vy jste v té, co to bylo, 11. a 12. minuta zápasu to prolomili? Tak vlastně tam byla vyhraná bule na našeho obránce. My máme domluvený nějaký signály, oni tam podívali se dobře, zavřeli, že jsem nemohl nahrávat. Tam se to nějak otevřelo, tak jsem to zkusil. Teď to nemám nějak natrénovaný, protože jsem to zkusil, vystřelil jsem. Asi ten golman neviděl, že bylo to přes toho obránce, takže zaplať pánu, že tam spadlo. No. Co tak celkově vedlo k tomu, že jste tu statistiku dokázali prolomit? Celkově přišlo mi, že hrajete poměrně zodpovědně, šance jste si vytvářeli a tentokrát to padlo. Tak vlastně tlak do brány, no. Snažili jsme se střílet. Jako těch gólů jsme dneska nedali hodně, že byly to jenom dva góly, ale musíme takhle pokračovat a jít tomu naproti. Velmi důležité vítězství. Jak se teď cítíte, jak se cítíte po té první barážové vítězství? Tak je to super, že jo, konečně to z nás padlo, protože dvakrát jsme prohráli, dostali jsme 2-0, 5-0. Takže konečně to z nás padlo a doufám, že už budeme hrát jenom líp. Tondo, ve druhé třetině tam měl další dvě velké šance. Nejdřív si tam uháněl s Kaulem a tam tě Endal zezadu bez okyky nějak atakoval. Myslíš si, že to byl faul? Tak asi vlastně takhle v baráži už teď to se asi pískat nebude, no, ale jako by přidrželi mi tam ruku a s druhou stranu měl jsem mít asi víc do brány, tlačit se trošku víc důrazně, tam vlastně to stačilo jenom přes jeho beton toho brankáře dát a byl by to gól. A vlastně ta druhá šance, to mi tam dal vlastně pleky. Asi myslím, že jsem to asi vyhodnotil špatně, že jsem se neměl otáčet do backendu, že jsem forehandem stačil dát jenom nahoru, anebo tím backendem vystřelit nahoru, no, to jsem asi udělal špatně, ale zaplať pánbůh, že jsme už góla nedostali a udrželi jsme to, no. Po těch dvou zápasech s Pardubicema a s Chomutova, který vlastně jsou z extraligy, tak přišel ten první s tím prvoligovým soupeřem. Byl v tom rozdíl? Tak my jsme k tomu přistoupili stejně jako proti Pardubicem i Chomutovu, že jo. Hráli jsme, si myslím, že i předtím jsme nehráli špatně, akorát jsme nedávali branky, no. Dneska se nám to povedlo dát a vyhráli jsme. Myslím si, že budeme hrát takhle, střílet branky a takhle stejně hrát proti Chomutovu i Pardubicím, tak taky vyhrajeme. Myslíš, že tomu pomohly i ty přeházené formace dneska? Tak asi to bylo taky oživení, prostě asi chtělo to změnit, že o dva zápasy jsme nestřelili branku. Určitě to pomohlo, vyhráli jsme, takže je to jedině dobře. Je to ta první výhra a vidíme, že s motorem se hrát dá, tak v pátek zopakovat v Budějovicích? To by bylo úplně nejlepší, znova tam vyhrát a připravit se na ty extraligové týmy, ale tak nemůžeme koukat, jestli to je Budějovice, Pardubice, Chomutov. My musíme porážet kohokoliv, když chceme postoupit.